myslím, že už bez problému můžete v komentářích uzavírat sázky o tom, kolikrát ještě chcípnu, než to tady celý zabalíme. Každopádně zdravím u osmý části naší Let's Play série na hru Zombie. Opravdu díky moc za všechnu naši obrovskou podporu. Před 8 hodinama vyšel Mad Max na PC a před 2 hodinama vyšel Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Takže jsem měl docela veselou noc, protože jsem to všechno hrál, stahoval, připravoval, zkoušel jsem nahrávat a podobně a... Jo, předpokládám, že za pár hodin pravděpodobně už padnu vysílením. Nicméně, tyhle série zatím necháme bejt, protože ty budou mít samozřejmě svoje vlastní videa, pokud to YouTube copyright a moje možnosti dovolej. A co se stalo v Zombie? Jo, samozřejmě, v Zombie máme novou postavu, protože jsem minule chcípnul jako úplnej kokot, ale na moji obhajobu, ten zombík byl docela solidní jumpscare a kdybych mohl, tak ho sejmu, ale kurva, minul jsem ho takový kousíček, takže momentálně hrajeme za Muhammada, nebo nějak tak se jmenoval. Ne, jmenuje se Ben Scott, je mu 30 a je to policejní konstábl, wow, no tak to by uměl střílet, ne? No tak to je super, má skill s handgunama na nule, když je to polda. Gratuluju, vážně, opravdu asi zkoušky v Británii absolutně nic neznamenají, tam může být policajt kdokoliv. Takže, a co se týče mýho arzenálu, já si to musím vždycky samozřejmě prolítnout, protože na začátku každý epizody musí být Bob. Jinak teďko momentálně je 8 ráno samozřejmě a já jsem si říkal, o paráda, 1. září vyšly 2 nové velké hry a teďko budu mít úplně čas na to a hlavně teďko to bude krása, protože jsem vzhůru, prostě spal jsem hodně dlouho na to, abych se na tohle připravil. A ráno vstanu a je 35 stupňů a praží mi to tady do okna. Což je úplně super, protože se potím jak svině, klasika samozřejmě, ale zároveň tahle hra je tmavá jako zmrt a já teďko úplnou píču uvidím. Tohle bude pravděpodobně jedna z nejhorších epizod ever. Tak, máme kalach, ano, máme nějaká 47, to je pravda. Tyjo, já si říkám, že je to nějaká démonská puška, podívejte se na ty čísla. 66, 6, 6, to jsou věci. No, nicméně do ní mám jenom 30 nábojů a nemám tady žádný další, takže tu se zatím ani nemám equipnutou. Máme tady hromady nábojů do brokovnice. Jo, díky moc za rady ohledně toho, že ta kriketovka jde vyhodit, akorát, že já jsem ji předtím měl jakoby v ruce, takže to nešlo. Nebo nejde vyhodit, ale jde dát do toho boxu, takže tam ji hodíme. Tohle to mám tady, protože ještě nebyla možnost se vrátit zpátky. No, prostě klasika, dobrý, já myslím, že jsme na tom OK. Tak, kód máme tadyhle, protože už tomu, díky tomu, že jsme se tady naučili tu jeho abecedu z nějakým způsobem, tak se nám ten, tady ten datapad upgrade 0 a teďko tady z toho bychom měli vyluštit ty kódy, takže se můžeme vrátit i zpátky a lootnout nějaký ty skrýše, kde jsme se předtím, kam jsme se předtím nemohli dostat. Ale nejdřív by bylo cool projít tadyhle ten... No výborně, jdeme na střechu, paráda. A o tam teď potom budu slaňovat až úplně dolů, že jo? Co to kurva? Moment, ty, jo, to je ona? Jo, paráda, paráda, paráda. To znamená, že tady budu mít taktický krytí a nebudu si muset vymrdat munici, že jo? Wow! Hodný, hodný, hodný parchant. Tak, já nevím, jestli někdo z nich bude mít něco, co bych mohl lootnout. Pravděpodobně asi ne, že ne? Ho, ho, handgun ammo! Výborně! Tak, hezky je polož, hodná holka, ještě moment, to byla jenom helma. Dodělej ho, co děláš s tím laserem? Ježišumor, jo, kurva ženská. Možná jí došla munice, to by byl docela problém. Ha! Kdybych samozřejmě neměl tuhle baseballku. Paráda, jeden náboj, 10 z 10. To mě poser. To je přímo ta evakuace? Ne, už mě chtěla kousnout. Vyser si oko! Hodná holka, tak. Ježišmarja, kolik tady kurva do toho mám? Já tu musím trošku tady... Asi bych měl použít lékárničku, co? No, možná ještě moc brzo, ale... Fuck it! Potřebuju ty náboje. Pro nějaký důvod. Ačkoliv používám jenom baseballku. Já začínám panikařit, já teďko nejsem na tohle zvyklý. Já jsem teďko měl 4hodinový gameplay z Mad Maxe a to je trošičku jináčí styl. No nicméně, co já chci udělat je, že pravdě... Mám tam doběhnout hned? Dobře, tak jo, vezmeme to YOLO cestou. Vezmeme to YOLO cestou. Poběžíme tam rovnou. Chtěl jsem sice si to savenout a hodit si ty věci zpátky do steše, ale... Vypadá to, že tady to je docela nama... Proč mám tu kriketovku, kurva? Do prdele s ní. Tak teda jo, no, tak poběžíme rovnou až nahoru. Ježišmarjo. Kurva Josef. No já vím, já se snažím, ženská.
Co je tady? Pěkný. Hele, nebude vadit, když já si to tady trošku vylu... Hele, to vypadá jako... Bear? Do čeho kurva jsou bear? Co je za problém, když tady nikdo ani není? Ježmarja, ta ženská opravdu tady hysterčí jako svině. Drž hubu, já se tady snažím, moment, vyhodím dva náboje do broky a co je tohle zač? Jo, assault rifle, jasný, tě mohlo napadnout. 20 nábojů do kalachu. Tohle je ta píča, která vybuchuje. Kurva! Já jsem... Jako sorry, ale jak může vybouchnout po úderu baseballovkou, to je píčovina. Já jsem schválně si říkal, nebudu do něj střílet, místo toho ho praštím. Do prdele! No tak jo no, tak teď byl teda vtip na mě, to je super. Ale tohle to není vůbec příjemný, já vyhodím ty náboje do toho, já si vezmu radši tady ty do té broky, tady jsou další. No, jaha, jeden náboj, no tak to dík moc, ty vole. Kurva, už! Já to zase poseru. Nejvážně, tahle ta moje postava, ta nepřežije ani dnešní epizodu, protože to tak seru. Já se normálně stydím sám za sebe, ale... Moment, musíme hezky opatrně, tady jsou zase handguny. Štive, on... Já nevím, jestli mám... Já si mám nechat ty broky, nebo... Tohle vezmeme, určitě. Já nevím, jestli si mám nechat ty náboje do pistole, nebo jestli si mám nechat ty náboje do broky. Ono, tady se toho válí hodně, akorát, že já mám málo místa, klasika. Počkat, kam já chci? Píči, já se v tom nevyznám. Ne. Tohle to rozhodně nechceme. Tady, tudy má to mám proskočit takhle, jo, to je cool. A je tady něco? Teda mimo, do píči. To ne. Kurva. Tak jo. Seru na to, používám brokovnici. Polesem. To je ono, ty zmrde flusací. Dokundy. V klidu, to mám pod kontrolou. Do píči. Ještě, že to má dvě hlavně, protože jsem teďko docela šeredně minul. Ono na těch schodech je kam ta vejšková změna. Výborně. Teď aspoň mám místo a dortík teďko sedne jak svině. Abry, jsme v zelený zóně, aspoň co se týče životu. Nope. Máme ještě něco dobrýho? Že by. No jistě, to je ta mina, na to se repes. Kurva, já bych tam vážně už měl doběhnout, ale tady je tak ještě po cestě tolik zajímavých věcí, proč mi to dělají? Energy drink! Super, tak nakonec na tom nebudu zase tak zle s tím zdravím. Štěstí pro mě, štěstí pro tebe, miláčku. Už jsme tam? Protože už bychom tam mohli být. Ty, teďko se na mě ten vrtulník vysere na poslední chvíli, ne? Vešně crate, vážně? Private? Dobře, budeme respektovat soukromí. Jak přesně mě kurva kryješ, ženská? Protože já tady vidím jednoho opancéřovanýho zmrda, který po mně jde a spolu s ním... Tohle není dobrý! Dobrý. Hezky, zvládám oba dva. Tak, to stej, už jenom zbývá tenhle. Ha! Že mi to ale jde, co vy kundy? Pojď dolů! Get the fuck down! Jak to, že ho nemůžu... Ty vole, to si... Kurva! Ty vole, to dokončování na schodech absolutně nefunguje. Absolutně nefunguje. Vyprcej si v oko! Dobře, jsou tohle intenzivnější než... To si děláš prde, ne. Dámy a pánové, jsme oficiálně v prdeli. Protože moje zdraví je teďko opravdu v absolutně... do hajzlu. Teďko jsme na tom vážně výborně, co se týče zdraví, to jsem velice rád, že to funguje tak krásně. A ježišmarja. Hoši, jeden po druhým, OK? Seřaďte se hezky do liney, prasata. Tohle je fakt blbý, tohle je hodně blbý. Já se potřebuju teďko dostat. Úplně nejlepší, co by teď bylo, by bylo udělat backtrack. Ježišmarja, mě to zabírá to, takových zmrdů a já nevím, jestli tady bude něco, nebo kurva fix.
Musím si krejt záda, teď jako... Teďko... Jo, vrátit se do safe houseu. To je rozhodně výborný nápad. Já teď potřebuju, můžu to tady... Jo, jo. Já si teďko musím opatrně, bez toho, aby mě cokoliv zranilo, vrátit zpátky. Prostě a jednoduše jenom zpátky do safe houseu. Savenout si to, vytáhnout tu velkou lékárničku. A... Hodit si pohov. Takže já beru broku hezky do rukou, protože teď kurva nevěřím ničemu. Teď opravdu nebudu, aspoň doufám, riskovat. Teď prostě půjdu a pokud proti mě něco půjde, tak to kurva rozstřílím na sračky. Je mi jedno, kolik vyplejtvám munice, mám toho dost, ale čeho nemám dost, je zdravý. A, tady je manhole. Jo, to jsme slezli tudyma. Jo, paráda, jo, tak to máme takhle dobře vyřešený. OK, cool. No tak to paráda, to v tom případě žiju. Pro dnešek aspoň. Tak, zpátky do sejfu. Oh, kurva. Já se omlouvám, pokud můj komentář je trošku, jak to říct, přeřvaný a takhle, já jsem zjistil, že tu hru mám moc nahlas a navíc jsem byl teďko celou noc z hůru, ale naštěstí jsem na to byl připravený, takže jsem ještě docela teď svěží, jakž takž. No, pane Prepper. You want to get out, to run away and never look back, but it's not that simple. Look on the bright side. You're still here, a survivor, and I'm not going anywhere, no matter how bad it gets. Dobře, pane Prepre. But make no mistake, it will get worse. Dee said the blight will only end when a cleansing fire of black angels sweeps over the world. We all used to think he meant the ravens of Dee, bloody idiots that we were. But no, he means something much worse. Oh, shite. You need to refuel that generator. I think it's time you went to see Vikram. Ježiš, kdo hajzlo? Vikram runs the shortest petrol station at the top of Brick Lane. Him and his family live in the flat above. You can't miss it. He's shut himself in there and been trading fuel to survivors. You might have to breach his perimeter, but once you're through, just tell him the Prepper sent you. Jistě, samozřejmě, Prepra tady všichni znají, každý s ním spal a každý, koho zná, má nějakou užitečnou ingredienci. Tak, já potřebuju... Uděláme místo, což znamená, že by se sem měla dát ta kriketovka. Ty ve, děláš si prdel, že ta kriketovka tam vážně nepůjde. Kurva, ty tí nemám equipnutou, nebo no... No on jí takhle pak vezme, když to naskrolu ještě, ale já nevím, jaký mám... To nejde odequipnout. Já tady můžu sice equipnout tudle. No. A potom se snažit... Tale nejde vyhodit a nejde ani dát do té posrané skříně? Kurva, Ne. Prostě... Já nevím. Tam nejde tý nějak od... Já teďko... Jí nedržím v ruce, já co mám equipnutý? Tak si hodím equipnutou třeba tuhle pálku, nebo si můžu klidně vzít snajperku nebo kuši, ale stejně tam ta sračka nejde dát, ta kriketovka je fakt, jak kdyby měl přišitou na těle a... Počkat moment, že by? Ne, do píči, ani hovno. Ta svana se tam prostě nepřesune, ona mi tady bude zabírat to spíčený místo. No nic, já to udělám jinak, já... Pistoli hodíme sem, už tam nejde hodit ani pistole, moment, tady musím odequipnout v tom. Já mám na quick slotu ještě furt? Ne, nemám. Tak tam musí hodit i pistole. Čekat vteřinku. Proč mi tam nejde dát pistole do prdele? What the fuck? Tak co tam kurva jde dát? Můžu tam vůbec něco dát? Jo, jasně, náboje tam můžu dát. Jsem tam dal tu předchozí pistoli. Ty, já se z toho poseru. Já to buď dělám špatně kvůli tomu, že na té klávesnici to má takový... Nebo takhle, na myši a na klávesnici to má trošku debilní ovládání, ale to tam nemůžu ani tu pistoli přesunout. No pušku tam dáme. Určitě, já nevím proč mi to nejde, pravdě, mělo by to tam jít určitě dát, to je píčovina, ale já to mrdám stejně, nějaký místo máme, takže v pohodě. Kriketovku tam teda nepřesunu a základní pistoli koukám taky, ne, no dobře, mrdat. Kuši si chci nechat, brokovnici samozřejmě, kalach si vezmu na dvojku
A sniperku tady mám i docela dost nábojem, a takže jsme na tom OK, ale budu potřebovat lékárničku. A nebudeme šetřit, vezmeme velkou, protože že vím, jaký mám štěstí poslední dobou. Tak, hodíme upgrade na Kala. Oh, je hezký, není špatný. Akorát teda se bojím, že bude kopat jak zmrt, uvidíme. Hodíme upgrade tady na to, na assault rifle, hodíme mu hnedka rozšíření zásobníku na 40 a snížení rozptylu na 5, to není tak zlý. To není tak zlý, vzhledem k tomu poškození jak té kadenci, by to měla být docela dost solidní zbraň. Takže to bychom měli. A zpátky do díry, do chlapské díry, samozřejmě. Kurva, už zase na Brick Lane? Tam snad bydlejí úplně všichni z Londýna se rozhodli, že budou bydlet na Brick Lane. Nebo když vypukla apokalypsa, tak zůstali na Brick Lane. I když možná, moment, teď bychom dost možná my mohli jít tam, kde... Kurva, kde to jsem? Jo, tady, jasný, vždycky musím trošku vzpomenout. Ach, do píče. Pan Červenásek nás přišel přivítat. No tak dělej, pojď sem ty hovní vále. Ukaž, co v sobě máš, kundo. A ho si mu normálně tou pálkou, nebudu tady na takovýho zmrdečka plejtva. Ježišmarja, to jsem zase... No dobře, hezky po pořadě. Krásný one hit. Pojď, kundo. Ty jsi ale hezký zmrd. Ježišmarja, s tou hlavou vypadá jak Corey Taylor ze Slipknotu. S tou novou maskou, samozřejmě. A, to jsem posral. Pojď, 1v1, kundo. Co, počkej, kdo se smál? Doufám, že to byla moje postava, kdybych hrál za nějakého sadistického policajta. By byla krása. Tak ne jo, ty prostě nepůjdeš dolů jo, já si myslím, že půjdeš. Firepower upgrade, pěkný. Tyhle ty červený zmrdi vždycky má nějaký upgrade nebo zajímavou věcičku, takže na jednu stranu to chvilku trvá, než je pošlete dolů, ale na druhou stranu se to asi vyplatí, že mají vždycky něco zajímavého, co pak můžete použít. Firepower si hodím na AKčko samozřejmě. A měl bych ho brzo otestovat, ale zatím ještě samozřejmě budeme spořit, takže... Kde to kurva? Jo, já myslím, že vím, kam teďko půjdeme. My půjdeme tam, kde byl. Tady je totiž ještě vedlejší ulička, já jsem ji neukázal přímo na záznam, ale je tady vedlejší ulička, ve který musíte taky rozluštit kód. A my už teďko... Máme dešifrátor. Dekryptor! Máme upgradenutý datapad, takže teď to nebude problém. A to ještě jenom čeknu a tady asi hovno bude. Tady jsme to procházeli, tady jsou akorát noví zombáci a to je všechno. Jinak to není tak, že by sem hodili nový zásoby, protože na to mám mrda jist vysoká. Tak semhle, jak tady, když jsme tudy procházeli poprvé, tak tady byla hromada květa jako žroutů, takže jsem si řekl, tak to ne. A kurva, ani za... Počkej, tady zase tenhle. Tebe nech... Ne, neřvi. Hodnej kluk, neřvi kurva. Posraný panci. No jistě hezký Ačko, anarchy vzadu, to je správný punk. Samozřejmě nic proti ním, ale čistě tadyhle ten mi docela leze na mozek, protože když tady svolává zombíky, tak to není moje oblíbená kratochvíle, stejně jako tato vyjebaná kriketovka. Tak, hoši, tady by to mělo být netka za rohem, žádná dlouhá cesta. Tady někde jsou... Jo, tady je. Takže... 4, 7 a další kódy... Ještě... Zůstaň! Tady by měly být. 4, 4. Jo. 4, 7, 4, 4. Hm? To je docela neprůstřelný kód, rozhodně. Tak, a tady sem to nacpeme. 4, 7, 4, 4. Ho! Dešifrátor, baby. Tak. Pozor, jdeme do tady stísněných prostorů, takže si představíme. Tohle, jako myslím si, že nějakou formu upilovaný brokovnice by měla tahat sebou každá ženská do nočního Londýna. I když já už teď nehraju za ženskou, ale stejně. Jde o to, že to je prostě taková dobrá věc na osobní obranu. Hezky nádherný, dva broky plný devastující síly. A výborně, zase do metra, protože... No, teda... Já bych normálně řekl subway, ale... Británii, samozřejmě to je tube, into the tube, guys. No, moc hezký. Tak, Quaker Park.
Když tady je hovno vidět. Jo, aha, já to zase měl tu baterku na menší pohon, ale zase mám v ní na hovno energii. Ono to je takový něco za něco, já to nechám teď chvilku vypnutý, tady bude docela vidět, aspoň doufám. Tak, nic, nikde nikdo, jo, zase takováhle přestupní stanice, která není vůbec nebezpečná. To je dobře, synu. To tadyhle to snad používají jak přes kopírák, to je jedna ta samá. Furt dokola, ale vždycky to je v jináčí čtvrtit. Dobré. Kdyby byl nějaký zomb na vrchu žebříku, to by byla prdel. A nebo úplně největší prdel, co si myslím by byla. Jak vždycky jdete spát, si to savenout, jo? Tak kdybyste se jednou probudili a byl by tam vedle vás zomb, ne? To by bylo tak drsný, že jste zvyklí, že vždycky jdete spát a jste v bezpečí a najednou byste přespávali na místě, kde by na vás skočil, no ty vole. Ideální momentka. Nevím, možná se to třeba stane. Já jsem nekoukal na žádný let's play a nebo na nějaký tutoriál a takhle, což je důvod, proč týhle hře stojím tak moc za hovno. You should see a park coming up ahead. The petrol station's just past there. Petrol station. Parčík. No. Co to do prdele? Aha, jasně, mini. On říkal, že ten frajer tady bude mít svůj vlastní perimetr vytyčený. Který samozřejmě bude hodně květáků zdorný, akorát že miny, jako miny, co jsou pod zemí zrovna dobře koukám na to. No, to je ten problém, že ty jako miny nerozeznají přeživšího od zombíka, takže já jsem tady docela v hajzlu. Jo, tady mám takhle označený červeně zóny, kde by asi to mohlo docela slušně bouchnout. Nebo můžu si to dokonce i oskenovat, když si tam je mi... Jo. Asi jo. No dobře. Já zkusím se tomu zatím vyhnout, tomu parku. Obejdeme to tady takhle okolo, mrkneme, co tu máme na skladě, jestli to je něco, co by za to stálo. Molotov koktejl, no. O, co to? Někdo za mnou jde, že jo? A ne, tady! O, ne! Ty pičo, jedna zmrcká. Pěkný, po dvou nábojích. Sedla. Střílí. Já jsem chtěl dát můj jedničku a vystřelili se z toho dva náboje. Počkej, kurva, kolik jsem jich vystřílil, když jsem jich měl tady 40. Toto má takovou posranou kadenci, že jsem to jenom zmáčknul a mám půlku nábojů v hajzlu. What? No, tak to bude zajímavý. Tak to asi kalach bude takový to řešení, když si řeknu, OK, je čas to rozjet, baby, a prosolím tam ty zmrdy. To je taková... Co zase je? Co to do prdele je za zvuk? Já tomu nerozumím, tady je kdyby tady... Jo, to je ta rušička, jasně. Jednu jsem zničil, ale nějaký další jsou tady vepředu. A já se divím, co to je. Jako kdybych to neznal. Tak, tohle. A poslední bude na pravý straně. Přesně tak. Ťuky ťuk! Oh, haleme se, ono se to dá prolíst, skvělý. Jsem našel zkratku. Za 150 bodů. Jo, oni jsou ty věci až na druhé straně, aha. Tady máme molotov koktejl, máme místo, tak proč ne? Azor už tady asi dlouho nehlídá. Ty rušičky jsou pěkně na hovno. Tady to vypadá, že snad to budeme OK, co se týče min. A tady je. Do píči! No, tak to jsme v pr... Já bych ho možná mohl... Mohl bych to střelit takhle, ale obětuju kůlku. Na prca, tak to rozstřelíme. Dobrý. Tak, výborně. Máme zpátky náš radar. To je základní věc k přežití. Tak, teď co s těma minama? Já bych to vážně nechtěl posrat. Jo, tady je jedna. Neměl bych je možná rozstřelit radši? Čistě pro jistotu? I když to je možná zbytečný plýtvání. Já nevím. Já se nemůžu rozhodnout, protože... Jako já nemám tušení, já nemám zkušenosti s minama v této hře. Jakoby na jakou dálku reagujou. Ten kalach je nepřesný jak svině. Nebo tam... No konečně. No dobrý, tak právě jsme přišli asi o všechnu munici do kalachu. Kvůli jedný mině. Kurva! Já se na to vyseru, na tuhle hru. Proč furt vytahuje... Tu kriketovku, ještě k tomu jako první. Já mě to jednou zabije, fakt že jo. No to je jedno. Bych mohl použít náboje do pistole na ty miny, jak na to koukám, protože
Toho mám ještě dost a... Tady to je mina? Ne, dobrý. Tak, co tady? Jo. Tohle odemkne žebřík. Žebřík do nebes. Stairway to heaven. Pěkný, moc hezký. A to vede... To vede přímo nahoru, ale já myslím, že se chci nejdřív podívat. Dortík chci. Počkej, proč nemůžu sebrat dortík? What the fuck? Oni mi chtějí upírat takovou slast? To jsou píče. Když mám místo, nebo no, to by se ani... To je jedno, jestli mám místo, nebo nemám místo. No, místo nemám. Aha. Počkat, vyhodím molotov. Můžu ho už sebrat? Kurva ne, ten molotov dopí! Mrda to. Takovejhle dortík. Seru na něj. Ne, do píči. Stoupil jsem do špatný čtvrtí, hoši. No, no, co se dá dělat? Já jsem vždycky byl takovej tak trošku... Taková vábnička na sračky. Magnet na hovna, pojď zmrde. Jinak u tadyhle z toho píči syna, tam jste mi radili, že bych mu měl střelit do nohy. On pak spadne a já ho dodělám tím finišovacím strajkem. Ale já nevím, jako tohle z tyhle zmrdí... Do hrudníku to nefunguje, protože má neprůstřelnou vestu a těm nohám bych taky zrovna moc nevěřil, ale kdo ví. Možná máte pravdu. Nemám koule to vyzkoušet, protože tahle strategie funguje. Sice to je trošku pomalejší, ale ještě pořád to funguje. Tak. Máme jít vůbec studima, nebo... Jo, asi jo, ale já bych stejně radši... Počkat moment, to jenom prozkoumám. Jo, petrol station, tohle je správný směr. Ale když už jsem si odemknul ten žebřík, tak to ještě vezmu vrchem. Jo, z dnešní části mám takový divný pocit, vážně. Možná to je tím rozladěním z toho, že je 1. září a... Kurva, co to? A já tady už mám připravenýho Metal Geara, Mad Maxe a všechno a... Ještě tady potřebuji udělat tadyhle tu zombáckou záležitost. Ne, že by mě zombie nebavilo, to vůbec ne, ale jde o to, že natěšení je prostě moc velký. A hlavně mě ta hra pěkně sere, jakoby mám z ní furt takový nepříjemný pocit. Dobře, jak možná trošku zpomalý reakce. Mám z ní furt takový ne... Aha, já myslím, že tady sebere nějaký zápis. Co to je, firing speed? Jo, ok, to si dám na kalach. To bude tak rychlý, že já nestihnu ani zareagovat. No, to je asi všechno, co tady je. Nebo ne? Moment, jenom rychlej scan. Vypadá to, že jo. Jenom jakoby, že když natáčíte to zombie a celkově, tak je to takový... Hele, mě chybí tělo. To by se docela hodilo, bylo by míň plochy, do které by zmrdi mohli kousat. V tom nevidím žádný extra problém, ale... Že jako to zombie, tím jak se tady opravdu to si to musíte hlídat, jinak cípnete, to není takový lážo plážo. Že bych se mohl tady čistě flákat nebo dělat pičoviny, jako dělám třeba v jinačích sérií. Tady když dělám pičoviny, tak to většinou končí tak, že dostanu nový charakter. Ale... Ježišmarja. To nevypadá vůbec dobře. Magnetic keycard? A kde ji jako do prdele seženu? Tu ještě nemám. Tobě nevěřím ani hovno! Wow! Do píči. Oni mě obklíčej teď, že jo? Já myslím, že někdo půjde ještě zezadu, nějaký zombák. Takže bych to tady měl asi vyřešit co nejrychleji a radši si to pokraju. Ne, v pohodě, zatím. Tak, tahle piča je dole. Ty už půjdeš hezky, tady 1v1, pojď zmrde. Tady teď píčusové, jsou to kudolný. Ale nejsou nějak extra nebezpečný naštěstí. Když se to vyřeší docela v pohodě. No, pěkný. Všichni jsme se posrali hrozně moc. Aha, jo, ono se dá i tudyma, tohle je jenom jakoby oblast speciální s nějakým lootem. S medvídkem plišovým. To by, jako kdyby to bylo Dead Rising 3, tak bych se toho medvídka docela bál, protože tam s tím medvědem plišovým šli dělat docela příkusy, jako třeba hodit na něj, a do prdele, ne, tak ty si můžeš klidně lízat koule za, počkej moment, já bych možná do něj mohl, no když do něj střelím šipku, jak ji nedostanu zpátky, takže pojď kurvo. Dělej! Ty víš, že to chceš? Pojď ke mně, bobánku. Tyhle je trošku výbušný chlapec, no. Jo, máme jeho pozornost. Zdá se. Kurva, co? Já myslel, že vybouchne, ale ono... No, hlava stačila. Nemusí ani bouchat, ku podivu. Shotgun, tak to děkuji. Hmm...
Ty kurva, kolik to... A je, tam zase bude, ty vole, veselo, koukám na ulici. Tam zase bude veselo, protože můj radar se může posrat z toho množství signálu, který odtamtud pochází. Oni to dost často můžou být vrány nebo krysy, ale samozřejmě tomu kurva nemůžeme věřit. Aha, na střechu jo, že bychom měli nějakou takovouhle jakoby snajperskou pózu, no to proč ne, že? Snajperi na to je dřina, nábojů mám docela dost. Oheleme se. To jsou věci. A tady je hideout, Ravens of the Dee. To je docela příhodný, doufám, že tam bude flag, na kterým si budu moct složit svoji predela a vychrápat se. Jelikož nám zrovna uběhla půl hodina, tak by nám to docela teďko... Od! Do ty spíči, synu! Kurva, kudy? Do... Já... A ty zmrde, vole, prcat to. Ty vole, já myslel, že tady to je takhle chráněný, že já jsem lezu jak debil, že to musím odemknout a ty píče se sem prostě nakvádrujou tady touhle s tou cestou. What the fuck, guys? No dobře. A přesně to, co jsem potřeboval. Tak, máme tady, je tady stůl? Jo, je tady stůl, samozřejmě. Takže tady mrskneme ještě další upgradey na to, na naší assault riflu. Firepower, rozhodně, moment. Co ještě mám v té karabině? Já v té karabině nemám nic? Tak do ní hodíme firing speed, asi to je u kalacha, to nemá zase takový smysl. U té karabiny, abych to přebil rychleji, no. Tak jo, saveneme hru. A pro dnešek to tady budu moc zapíchnout. Neříkám, že jsme se nedostali moc daleko, spíš to tohle byl takovej... Tohle byla taková docela hektická epizoda. Protože se tady docela škvařím a zároveň... Tato hra vyžaduje koncentraci a nejlíp se nahrává večer a musíte mít chladnou hlavu. Což v 35 stupních je opravdu jako docela neúplně jednoduše zvládnutelná záležitost, ale jo, doufám, že jste se aspoň pobavili tím, jak já tady, o, to je hezký, jak tady řvu, jak malej zmrt. No, tak tyhle kokoty, 1, 2, 3, 4, těch tady je 6, koukám, no 7, a to ještě samozřejmě určitě přilezou další, který teď ani nevidím, to je moc hezký. Ježišmarja, dějte se na to auto, to je ale něco, to je propaganda, to je taxík, wow, patriotism level 9000. No nicméně, jak říkám, pro dnešek to tady zapíchneme a uvidíme se u příští části, takže jo, samozřejmě jako vždycky děkuju moc za sledování a díky moc za všechny vaše odběry. Vpravo nahoře máte playlist tlačítko Zombie, kde najdete celou tuhle sérii dohranou, celou tuhle hru od začátku až do konce. To playlist tlačítko už by tam mělo být posledních 7 epizod, ale tentokrát už ho tam doopravdy dám. I na všechny předchozí díly. Aspoň doufám. Je dost možný, že na to zase zapomenu, takže mě když tak sprcejte v komentářích. Jinak budu moc rád, když se podíváte potom i na samozřejmě moje nové série. Budu natáčet to Mad Maxe, akorát tam je to trošku divný s tím copyrightem, ale snad to bude v pohodě. Já jsem koukal, že tam to je jenom na těch velkých renderovaných filmečkách, takže to snad bude OK. A ještě Metal Gear Solid 5, tam vůbec nevím, jak to Japonci mají, jak to Konami má s copyrightem a s embargem, co bylo a takhle. Takže vyzkouším a uvidím. Budu informovat na mojí facebookové stránce, takže určitě si tam hoďte palec nahoru, vždycky je na ní odkaz v popisku pod videem. V popisku pod videem je ještě i odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole, a budu moc rád. A mám z toho vždycky pár procent provizi, takže díky moc. A ještě tam je odkaz na zmiňovanou facebookovou stránku a na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. A jo, uvidíme se snad co nejdřív, takže do té doby nazdar!